Bude se udělovat. Ne. Právě, že ne. To tě ani nebavilo. Právě, ne. Právě, že teďka mě nic nebaví. A. Taky nic nebaví. Ani ten hru zostraští Wartlander. Český guláš. Tam hraje, jo? Ček guláš. A. O mé posa. Zeschaluješ. Ale. Rohlik. A kus tvrdýho sejra. Potřebuješ, aby tě zapeklo, ty jo? No. Já vím. To potřeba si taky poblít, jo. Každý den mě, já nevím, jestli to má odkrší páteř. Počkej, mdlo. Prosím pěkně, ale moje trafil za jízdy. Nic stojíš. On mě trafil za jízdy. A jak? Nevím, čo. Hekr. Bylo to, ne? Jak se to jmenovalo, ova? Vystřel ze zastávky, ova. Že? Vystřel ze zastávky, normálně se rozjede, zabrzdí, vystřel a jede dál. Já neprobil, tady je. No, mám to, jo. Aha, kde je tam? Opiče, vole, javor, zasraný, už to je zastrom, vole. A je pravda! Já, český guláš, abel. No já jsem ho zabil řidiče a to. Na levo máš tank, na levo máš tank. No jo. A na kam? Ježmarja, vole. Proč stojíš bokem? Ty hity, vole, jsou úplně z hovnu, vole. Když používáš hity, vždy to má ABCBCčka, ne? Další. Tam je škorpion, vole? A on bude někde mezi škorpionem a háčkem. Spojené dvě síly, obsadili zónu! Já jdu moje kvéru, krámu. Strašně kejve kvéru, vole. To bude asi tím, že jsou to všechno nízký BR. Tak, to je si posral, kamaráde. Já jsem ho chtěl zabít. Ale, můžu. Aha, bojem jestli jo. No, právě tvoje. Ježmarja. A neboj! Vole, necpí se mi tam.
Říkáme, že se mě tam necpí. Ty vole, jsem právě jenom sítkou, kurva vole. To je za bordel. Já jsem ho nic nedělal. A doufám, že toho svíře nechcípne, bo by měl bylo docela líto. Jak? Člověk. Tam mě problém. Ty vole, on zajízdí netrchý od kulomečíka. Jakoby ten pohled kulomečíka. Jo, a to je dobrý. Tak to je jako kurva dobrý. Já jsem tady sám jako. To není? Já ani nevidím, kde jsi. To dáš? Na tom Ačku bude lehký nebo střední tank. Když mi ho označíš, tak ho sledí. Já bych rád a já ho nevidím. Tady je tank. Užkejte, to nejde tak, to je problém. A jede ti tam další. A další tank. Ne. No tam jich je, vole. Ty jsou tam. Ty vole. To nebylo pěkný. Vůbec to nebylo pěkný. Blbost, tak blbost toho. Nic našem konzolový hráče. Už jim to opravili, to, že můžou dělat bez zaměřování? Ne, však oni to mají, protože to jsou konzolový hráče. Budou to mají od začátku a budou to mít pořád. Proč si myslíš, že by to opravovali? To není chyba. To je velká chyba. Tak by jim měli dát aspoň 5 milisekund zpoždění. Ne? IS-6, ty vole, jsme 7-3. A já myslím, že oni jí dali dolů, ne? Asist. Jo. Já trefím kanonem. Asist.
I guess so. Не правда, там тигра? Нема діла. Non si trafio. Mají zimnici? Nevím, kosa. On se oblač, vole. Myslím, že jsem to zkoumal. Modifikace. Takhle to je. Aha. Máš aspoň 7-7 nebo prostě něco? Ne, mám 7, ale 8-3 a tedy. Ten 7 není nic moc. Nechápu, proč ho dali na 8-3. Ok. Nemám 7-7. To mám vlastně. Tu prémiovou sračku. Italskou ten. Co? Obla. Ne, HVG, jo. No, že to je. Obla. Práce leto. To je na 7-7, jo. Proč to je na 7-7? Protože to má strašně šitný kanon. Podle mě by to mohli dát klidně i na 7-3. Budeme hrát tohle. 7-7? Tak to chceš hrát jako? Já se ptám, jestli nemáš, protože mě by to docela bodlo 7-7. Jo. Dobře, tak já si vezmu tu sračku. A máš ty tu R3 s těma trubkama? Ne. A co máš ještě? Ne, jenom tohle. Okay, aspoň tu M26 si vem. M26? No, ten tank jsi měl teďka. No to mám, no. Tak já se nechám, ty 6. Tak 7-7 teda, tak já si vezmu ten premiák, aspoň vyskoumám další. Vé hor. Koupím s... Jsem tady k tomu, ale... Tak. A je to. Teďka budu maní.
Nebude. O to budem, vole. Se špagetkama, vole. 7-7, vole. To bude mít 8-7, počkej. Hej, pokud bude 8-7, tak dobrý, protože tam jsou měkčí cíle. A tak. Já si pojedu do města, já si vemu trubky. Dvoký trubky, pojedu do města. A pojď. Ty vole, to je ten trojky. A to hrozivě. Tohle to je čistý zabiják. Tyhle ty světla jsou hrozný. Tady moje nebo tvoje? Moje. Tak tebe asi vidím, vole, z tebe vidím nápis akorát takový. To bych řekl, že má ještě blbější graficky nastavený a je. A tak vidím kousek tebe. Pechu. Dobre, díky mé úžasné kamufláži. Ano. A ty vole, helikoptéra, ty pičo. Aaaa, utíkej! Proč? Už je někdo ustřelil od sasu. Au. Stav naše, vole. Jsou u mě stroje, jsou u mě tanky. No to je super, vole. Díky. Ty píčo, kolik tam toho máš? Ty vole, bo to střílí po mně. Aaaa! Ty vole, ta pravá sračka, je to bylo divný, že to střílí tak rychle za sebou. Já to mám taky toho svině, a nemůžu to vlastně prodat. Že jsem nedodělal battle pass do konce. To je úplně ten samý tank, ale ten premium je jako to, co jsem měl teďka. Akorát ten je 6-3 a to je 7-7. To je sráč, má stabilizátor, jo, na rozdíl od tamtu. Je jako kvůli stabilizátoru, to je na 7-7. Podle mě by to měli dát minimálně na 8-0. Protože je to děsně OP. Tohle to, jo. To. Ne, ten, co tě zabil. To tak. Opětečka. Tak oni mu to vemou zase pak. Další aktualizace. Mám to tam druhý patch. Tam BR-ku. Ty vole, počkej, on zabil tady přednou tam. Pozor na mapě. Ty naši ještě existují. Já nemůžu dostat po mně furt něco šíle. Nezacoval do budovy. Bole. Ne, okamžitě sejmu, vole. Mrtka, vole.
Desk cyknął, no. Mhm. Właśnie. Aspoň neumí říct, že kde byli? Ahoj, tam byl tady někde na tom kopečku. A on evidentně si jel dolů. A nebo tam je furt. Ale každopádně oni střílej, vidějí dobře na ten most. A tady na ten roh takhle vidějí hodně dobře. To hrne písek má zvuk, jako když padá strom, a on nepadá, bo. Asi bug, bo. Vulkán, chudák, bo. On se rozhodl, že nebude jít. Máme problém. Jaký? Před náma je T-55 a za náma je taky nějaká mrtka. Nad náma je T-55. Za náma. Za náma je vulkán. Tady. To je vulkán. Nevím, co já budu dělat tady s Star Trekou. Tyl nepoškozen. Artilerie jak hovnu. Já ti říkal, že je tam tank. Jo, jo, už se tam perou. Jeden? Tam jich je? Ty pičo, ale proč jsem ho nic neudělal? Ne. Assumo, no? Abbiamo bisogno del supporto dell'artiglieria. Ah. Prendiamo da! Pozor na mapě!
Władam, to jak coś są mi tej rakiety, kurwa. Když bych potřeboval ten Bayraktar, bo. Bo prostě na ta hlava padají, bo. L'artiglieria in posizione. On jede semka. Mě objede z boku. Je to obyčejná, to je 55. Hmm. To je 54. Tady jsou u nás na spawnu. Kunda je schopná mě obět jako ze zadu. Oh, bomba, vo. Kurva. Spavně mají dvě Ačka. A tady je něco. A tady, oni jsou u nás na spavně. Jo, to zase 50 sedmička. Na mě házej bomby, bo. Jak na spánu, kde co na spánu? Poště asi mrtvý, přijel to přes most. Já nemám munici! Wow. A bomby, ne, přes brit. Proč tohle ta mrtka nemá stabilizátor? To je taky trudné. Připojení se serverem bylo přerušeno. To by je. Ty vole, buzerant se Zetkem, vole, na věži, vole. Pozor po značeném čtvrti.
Pode ser janela? Nebo, zasraný BMPčko. Chyba, dal jsem se na rodinu, nebo? Wow, dostal jsem 40 expů za zlat. 40 expů za zlat? Neuvěřitelné. Brente put A! Na bodě A je VMPčku. A když to kapnul, tak jsme prohráli vlastně. Dajte bod A! Mají Ačka, 2 až 3. No, jdou tam. To vypadá na to. A to by střílí. Na mojí obrazovce to všechno letělo úplně mimo tebe. A mě to rozsekalo na kousky. Je tam šilka. A střílí potom. A střílí potom. Všechny šilky. To máme vlítnout. Máš špagety? Nevím, ale ty Ačka jsou bullshit prostě. Dokud v nich nesedíš. No právě, že když v nich sedím, tak to nestojí za nic. Aha, vole, jak to piče, ty vole, můžeš střílet přes skálu. Za tebou, ne? Ne, přede mnou.
A já jsem si tě dostal tam ze zadu, co si jížděl do Rusku. Podvodník. Je to Ultrawasserman. Kurva, kolik tam to ještě máš, kurva, bo. Spojenecké síly obsadili zónu. Tak bacha zleva, už seš právě nahoře. Bacha, jede. To je desítka. Vole, nic se mu nehodilo. Ještě zde, kde je Hartin. Pašený trubky. Pokud nikdo... Chtěl říct, že pokud nikdo nechcípne, tak to je ven. Mhm.
9 asistencí, 4 kily. Dostal jsem 9000 expů. Tady pojedeme na C-čko, celý obědem a pak cítnem. Jo, takhle to bylo přesně posledně. Jako s tím celý... aulem, s tím aulem musíš fakt jakoby opatrně a snaž se střílet na nějaký místa, tak abys mu dal buď to osádku, anebo munici. Mm-hmm. Jako málo kdy a málo co zabiješ na ráno. Jo, to jsem pochopil. Víceméně skoro nikdy. Němci a Frantíci. 8-3. 8-7. Jsou tři lidi v nás. Nepřátelské síly obsadili zónu. Promiňte. Jo, ty pičo, vždy jde tady, ty vole. Ach jo. Všichni ty vole, pozor, ve střehu. Pozor v označené zóně. Karlovo. Pozor na mapě. Prohráváme. Jeden, ty vole, že tam byly tři tanky. Jak jeden, ty piče.
Ty vole, já jsem leoparda neprobil do krku. Proč střílíš do krku? No, já jsem nestřílel po něj do krku, ale jako... Já jsem střílel na něj. Au, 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 au. Vole, šváby nebo. Zasraná. Jo, to je tak plano. To je. Nepřítel vítězí, musíme provést protiútok. Vulkano nesejme, bo. To čeká. Jo, ale to jako nikdo není schopný se střelit, ty švalby, ne? No jednu jo, a přijítla druhá. Ty vole, tygr mě dá dělo, vole. Já to pomáhám. Výborně. Nabím. Co tohle to vole? Letí na tebe, bacha. Ne, nevidím. Letí při zemi, letí pro... Někam to stočil. A už ho taky nevidím. To je to byl, ty vole, jak ho radši vyskočí. Ale je tady další, jo. Vlastně to tak zní, jo. Vidím velké bombardér letět. A super, jo. Pozor v označené zóně! Pozor v označeném čtverci! Horton ne. Horton. Kové toho nad tebe. To úplně nejsem štěstí. Zirkon!
Kde má ten, vole? Něco z něj upadlo. Ne, teda mu zásoho. Ta artrika taky další zásobník, jo. Tam dal far na cvičku. Zaútočte na bod A! Nabím! To leva par levnička. Over ten Čech. Kek? Jedeš mu přímo do rány. Tam mám munici. Google by spáchal sebevraždu, jen viděl, že jsem se spáchnul. Další hord. Další stíhačka. No ne. Nic dobré. No, bombardér. Vrtulovej. Proč vůbec do toho lezeš, ty jo? Takže jsem se neměl do čeho jiného. Já už jsem za vším umřel. A jo, to skončil. Zazvonil zvonec a utrpení byl konec. Zima, ty píču, ty zmyslí ruce. Ty zavři v okno. Tak cipnu tady smradem. A co je s tím internetem? Já s internetem, no. Nevím, furt mě War Thunder píše, že prostě chyba přenosu, server odpoje na podobné pičaviny. Hm? Já mám internet v pohodě, takže já nevím. Ty s tím, tobě to neháže? Ne, mě to nic nedělá. Akorát mě to píše, že mám blbej mod hry, ale a furt je to píše to chyby jako nahrávání těch. No však to je ono. Jako, ale ne, jako textur na to. No však to je ono. A pak mě ve hře vyhazuje, že prostě chyba přenosu. No tak to mě to píše, no, ale jenom jako mě to píše nahoře v rohu žlutým písmem, nenahráno 2, nenahráno 5, odloženo a tak.
Proč jsi mu to nevzal, kam máš? Nebo ty nemáš? No, jsem to nehrál, já nemám bílu. Ty nemáš, kam máš? Kolovejma sračkama dostaneme, vole. To nemá třeba aspoň řetězy, vole. To není o tom, že by to prokluzovalo, ale to je o tom, že prostě Gaijin neumí udělat model kolového řízení, nebo prostě ten motor na každém kolovém vozidlu je prostě jako, jakoby přiskrcen, že prostě ono, ty kola se prostě netočí, jo. A je víceméně jedno, na jakým podkladu si. Musíš po cestě. To vidím. Ty pičo, on je tady. Oh yeah. Nemá nabíječe. Já jsem daleko. Tak mě dal druhý. Ty pičo, jak tam může být tak rychle, ty vole. To tam 2 až 3. Dobře. Tak si to nejezdí. Střívej po mně, bo. Zajímavé, ty čak se tam dostali, tak když. Nepřátelské síly obsadili zónu. Já nevím, ale ten náš tank vypadá, když lítá na zemi, jo. Co? A že to chvíli vypadalo, jak když se náš tank vznáší nad zemí. Pozor na mapě! Pozor na mapě! I kanóny sono pronti. Takže to má stabilizátor, to je v terénu souhlasil. Ty vole, já musím zase dostat, víš. Já to vedu. To je prostě ten buzerant, já nevím. Ať mě nikdo neříká, víš, že v té hře nejsou hacky. Já jsem odjel motoru, a on odjel? Dobrá, ten buzerant je čistý hacker. On mě vidí přes smog. Díky moc!
Dobra. To neschopí dělo, nebo to za to? Myslím, že to sklopí. Ale to nesklopí. Jsi? Mrtvej. Ale dám hneře. Nepal zabíhat C-čko. On stojí nad C-čkem vedle mrtvoly, vole, schovaný. Já jsem v hangáru. Ty jsi v hangáru? Tak. Jeden tank bude stačit. Já nechal prostě, jak ho nemůžu probít a on mě vidí skrz smoke a bez stabilizátoru mě zabije. Plné v plné rychlosti. A já tam místo pasta napsal pata di agony. Jdeme objíždět Cčko nebo Ačko? A. 8-7. Pojdem za Ačko. Ačko? Mhm. Okay. Ne, ty kupa, to je ono. Tak to musíš hodně dobře mířit. A hlavně nestřílej ze předu. Ne jenom ze zadu nebo z boku. Ze předu nemáš šanci probít. Já jsou menší bérko. Cože? Že jsou třeba menší bérko. To. No, rusáci. Aha. Já jsme to. Top tier. No, nejsme, protože mají 8-7. Jo tak, jsme v prděli. Pozor na mapě!
značené zóně. Piči, já jsem minul. Tam je ITčko. Kam šla moje střela, halo? Dal jsem mu raketu. Poznáš ho, tady je. Otíkej pryč. Moří? Nemá jedného posadkáře. Dolu. Bomba. Pičo. Jeď, schovej se, já ho oblákám. Piča. Kdyby to mělo trošku rychlejší běž, byl by to super. Tam, jak si označil, tak tam je ještě jeden kousíček za ním. To je. To je v té roklině. No, co je to taková problém? Pozor, jak to, že tě viděl? Já nevím. Znáš ho střílel, že? Ne, já jsem to právě nestihl. Jel jsem, ale nestihl. Já jsem mu dal převodovku, takže zůstane na místě. A jo, tady je něco. Pozor na mapě! Je řeknou, že psi nežerou kovový věci. Je alobal. Sraný tým, ty vole. Nepřítel vítězí, musíme provést protiútok. Pozor v označené zóně. Ha! Vypadá na další krásné vítězství v řadě. Tam máš zvyknout zatiště, nemá je to. Radio,
Najde a Ačka. Aspálně. Ty pičo, to je kosa, to já musím zavřít. Já ti to říkal. Zavři to už. Ne, jo. Mrady. To si děláš prdel, že? To. Prvá jako na 7 km mě se střelil, jo? Nebo jak to dokázal. Tam moc nezbylo teda. Jestli něco rychle neuděláme, nepřítel zvítězí. To věti rozklepali jako nejteku. Nic jsem mu neudělal. Parda kraten. Musíme na nepřítele víc zatlačit. Vítězí. Big Ben, vole. Bůhně se jim. A prohráli. Oh, jsi v hangáru? Řekni si, co chceš jinýho teda. Chceš něco jinýho? Tak budeme třeba... Šestří chceš, nebo, já nevím, co, jestli tam zkoumáš modifikace, nebo prostě jenom stroje, nebo... To zkoumám, jenom zkoumám, abych měl čím hrát, že? Víš co? Že to zkoumám jenom tak, abych si odemykal stroje. No tak právě to, že jestli chceš odemykat stroje, tak je lepší hrát prostě vyšší BR-ko s tím aublem a prostě jakoby zkoušet to tím. Ale když potřebuješ jakoby modifikace na těch strojích, vidíš. No vlastně jako potřebuji oboje. Teda u Italu. Takže můžu hrát cokoliv. Ale nebudu hrát. No, jo, to bude.
Japonce 6-3. Řek, jenom mi řekni Bélko, ne, to jedno. Tam Japonce 6-3. Včera, jak jsem to s náma hrál, tak to bylo celá to. Selhání 20. Jo a nebombardujou toho servery, jo. Mohli by. Nějak blbne, ale... Ne, jak všechno, ne, kurva. Pojebaný, ale... Pepega to je pes, kámo. Víče, já kdybych si vzal aj blbý rezervy, ty vole, tak bych hrál obě jako výš. To můžem zkusit, já potřebuji ty... Kvěry. Ty vole, to je mapička. A je, proč nás to podházuješ? Protože jen kaiju. Jo, to jsou tak špatné tanky. To. Ježiš. Já jsem špatný řidič. Jeba, konečně se to rozjelo. Na to Ačko nikdo ne, jo. Obsadili zónu!
zabija. Prostě proč já musím mít v týmu pořád totální indecerej? To je těžký pochopit na to, že když tam tak označím, tak to jako neznamená ty vole, že on tě nevidí, nebo že prostě tě nezabije. Oni třeba si mysleli, že to označuješ jako to, co zabil. Říkám, totální potraty, ty dva. Kurva, zátrafil. Proč? Takže to kurva nezničí tank? Není z boku. Spojenecké síly obsadili zónu. Ono to je, jak tady kouk přeletěl letadlo, jsem z toho nožil. Tak ne, jestli není životu nebezpečný tyhle národy hrát, ale to... Nepřátelské síly obsadili zónu! Prvá, tak spadlo do popu.
spotkać. I obróci mnie, on jedę równie jakby od sećka k wam. A myślę, że tam są ještě dva. Myslím, že by měl mít sebou minimálně jednoho pantera. A on je jakoby u kolejí. Víš, na kraji mapy. Nebo na kraji mapy. Prostě u kolejí, no. Tam u voltu. Nevím, furt nevím, prostě. Ty vole, co to zase je? Microphone muted. Microphone activated. Oh. Why infarct me? A kde je, jestli ty Japonce byly úplně šťastná volba? Já jsem měl možná nechat ty špagety. No, ty mám do jeho jsem. Tohle. No, dobře. To dá hrát. No, abych šel jakoby vyšší berka, ale ty nemáš prostě tyhle ty národy. To ne. Já bych potřebuji ty Italy jakoby zkomut. To jdem, vezmu to. 10-7 máš? Nebo 11, no. To je 11, no. Tak tam nevím, jestli něco vyskoumu. 8-7. Počkej, co, oni dali to první... Oni dali to první Kentaura na 8-7. To prosím. Já nevím. No, tak mám 8-7. No,
Jo, to píče furt, že to se malo, vole. To ti jebe, ty vole, oni dali. Je, pardon. Oni dali to první kenta, vole. A prosím tě, pardon, ale tady nadávám celou dobu, vole, na všechno. Tak 8-7, asi nechám nacisty, vole. Aha, oni tomu dali šipku. Vzali tomu to, jo? Ne, jako ono to má v základě heat. A oni tomu přidali DM23 šipku. Aha. No, to já nevěděl. Tak teď už to víš. Musím se dovět, tam mám to trapné letadlo, které se zlomí, jakmile chytíš knipl do ruky. Do teďka se mě to nikdy nelámalo, ty vole. Teďka, pičo, nemůžu prostě s tím letadlem, protože se pokaždé zlomím. Úplně nesmyslně. A již to. Jasně, že to tak bude. Bože můj, bože můj. Kurva, a jsem. No jo. Asi. Tak já nevím, asi tama. Tama, skama, tama. Tam šel, na Cčku. Tady helikoptéra. To dobře. Název Gepard, ne? Ne, mám helikoptéra. Dobrý. Nepřátelské síly obsadili zónu. Ty vole, tenhle mralina, to nechce vůbec vědět, bo.
Ty vole. Náčko je něco. Teda náčko, tady na bečku. No a to, počkej. A já jsem se opravoval, kurva vole. A tam není jeden vole, tam je víc. Jeden. Vysvětli mi hned, jak ty to děláš. To. Já pořád chcípneš. Já jem. Mám magnet. User joined your channel. Jo, ale zráče se objevil. Ktože? Hm? Člověk často. Radši ani nechci vědět, co všechno jsem si vytrpěl. Kvůli mě, co jsi si vytrpěl kvůli mě. Nocí beze spánku. Neoceněné. Jsi na Slovensku? Žiaľ Bohu nie. Bo koronou trpí celá naša firma, len ja nie. No, všetci sú chorí, len ja nie. Takže ako poslušný pracovník musím pracovať denne i v noci. Ja. Není lepší si vymyslet, že jsi Marok? To již. Vyjedu prostě z jámy. Že tahle ta hra je tak... Co to mám? Mají dvě stíhačky, jo. Je záp, máš geparda, tyho. Ty poslouchej, ty jsi nějaký chytrý.
Já nevím. Kurva, narazil do šutru. Dobře, podle mýho radaru mají asi 20 stíhaček, no. Co šli? Já nezaměřoval dřív ten gepard, jakoby, že jsem se nemusel koukat do zaměřovače. To lokovalo bez, ne? Všechno skurvěj, va. Zirkon, děti se koukají. A děti serou, třeba večerničku mají chrápat. Zítra jdou do školky. Bo. Tento pořad bude opět nevhodný pro děti. Bo. A už letí. Bo. A už neletí. Bo. To je. I beg your pardon. Já už by taky mohl udělat, že když stojím na bodě, že by se mě dobil náboje do toho Ačka, do prdele, vole. Tak je 91, jo? Mhm. Nevypadá to. Tak je úplně normálně. A to mě bych řekl, že zničili, vole, geparda radar, vole. To vůbec nic nezaměřuje, vole. Ani vlastní letadlo to neukazuje, píča, vole. A Dragon se teďka zlomí. Škoda. Škoda. Když se chci zlomit, tak se nezlomím, ty vole. Když prostě letím a najednou mě umrdá a objeduje křídla, tak... Ty samostatná jednotka. Co se už nechodíš? Jak, já jsem to furt? Hej, fakt? No, ty jsi furt vede. Zděla peněm na tom, bo. Ani jedenkrát si nemohl to. To je sněska, ty vole, tak já se znam, ty rusáky. Tak. Máme 800, máme. Až chceš jít s náma. Máš Němce? No, 8-7, čo tam? Ach je. A 8-3 si tam. Tak počkej, tak se asi znovu vsáknu. Pojď. O, díky, vy máte... Ty jsi věděl, Lightbringer, že tomu centauru čumpl na 8-0, zdvihli BR-ko a pridali mu šipky? Čo? Nie. No, na 8-7 a
a má šipky. What? Hm? Já jsem tu náhodou přišel. A fakt? Ale iba 23. A tak to stále dost. To bohatě stačí. Ja tam je 353, jo, to je dosť. Není málo. Kámo, ten pondelok, čo sme sa dohodli, takú mapu, kámo, ja som celú noc som nespal, takú mapu som zrobil, také stroje som nachystal do kutí a ty si sa na mňa vyjebal, hovorím. Dobre. Ja? Hej. Sa určite takto je stalo. Tak si mi povedal, že si nemohol toho zaspať, že preto si neprišiel. Dobre, tak potom si povedal, že prídeš v utorok ráno. Kamu, zase si neprišiel? Alebo som zaspal. Tak hovorím. Ale má to jedno veľké ale, lebo tento týždeň mám ranku. Takže po obede som tu. Ale tento týždeň predpokladám, že ty nemáš čas. Ten má čas skôr, že len hovno ďalá. Ja si nemám robiť čas. Áno. Tak to si profík. Som bol normálne ty tuto smutný v depkách, tak či... Ja, lebo mne potom chalapeňovi potom hovorí, že... A však my sme hrali tú mapu, že taká... Že na pičo mapa tam hlala. Nie, ja som potom chalapeňovi iba... v stredu alebo v útorok som rýchlo poskladal, lebo on tam bol ráno. Už okolo obeda. Aha. Ja som tam prišiel každé ráno, on bol 9. a čakal som. To je nikde. Na smutných depke. Určite to tak nebolo. To mi nezdá. Nikdy si nebol na PS-ku, vždycky si mu schalapenil. Na Discorde som bol, hej, lebo neviem byť aj tu, aj tam. Ale ja som hovoril, že ono, že čo nechal zahráme aj s tebou. Tam ja potom zachrát... Chalapenil na vine, koľko dvie. Hej, áno, áno. A... Ale väčšinou sme hrali full skupinu, hej. Hej, tak už mi je to jasné teraz. Nie! No. Hey, Flugzeuge. Čurák, on to vyžal. Budúce sa prosím nespoliehaj a neobracaj na nekompetentných ľudí menom Chalapeno. A však ja som ti aj písal, si aj nepozeral tie správy. Ale pozeral, však som ti... Či? Ja neviem. Lej, kále, ja som riešil byt, ja som teraz prenajal byt. Ale tak... však ja si sa andu robím, len som bol taký... Jasné. Z toho, že... Sorry.
Ja nerád. Jo. Ale občas sa to stáva, no. Hit. Máš tam nejakú stíhačku, potom na ste budovať. Ja mám väčšie problémy s touto G10-čkou ako nejakú stíhačku. Ja sa furt zlomím, neviem prečo. Máš posilovačové řízení. Zasa. Ó, meu. Tô rau. Pancho. Zmelem sultal, ty vole. Kokodlo, ne to jeho. Nice. No, ale tam byly ještě dva další. On protect. Dirkon, co ty máš vlastně za úkol zas? Já nevím, co mě to dalo, ale určitě něco, kde jsem úplně v piči zase. Jako třeba předtím, jak jsem měl, že mám vyhrát, vole, tak jsem nevyhrál za celou dobu toho úkolu ani jediného bytu. Vidíš, to mám já, tak se snažte, já musím vyhrát. Tak, jenom jsou stres. Ta mrtka, ty vole. Nejlužný, vole. Koko dalo po mne strela teraz. Ten žebrak. A jasne. Taky ho nezabije na ránu, vidíte to? Jo, jo. Nejsem jediný. Jo. Píče, ale predo mňou. Výborne. Rozumím. Díky moc.
že ich tam přijel víc, na tom C-čku. Yes. Jsi to sejlo. Ze zadu mi přišlo od vás od bečka. No, já už jsem naštěstí dávno vrchlý. Odpočívá v pokoji. Daj mi tým zase, tyjo. Vypadá jako ta mířená raketa z helikoptéry. Prostě nesestřelím tu raketu. Vůbec. Proletí úplně skrz šínu. Wow. To jdeš zabít štukou? Ne, ale nechci si dát zálohy. A je tam. Šťuka. Pozor v označené zóně. The time? Oh, 9 hodin. Oh. Ale kurva věc. Microphone muted. No čo, už si vypleskal 60 euro na adesinu? Vôbec, čo si... Ja mám celý ten strom vyskúmaný a ja tam mám asi na 4 lietadlách talizman, takže ja to vyskúmam rýchlo. Vážení a milí sledujúci. Som rozmýšľal nad tým čínskym MBT. A niekdy príšte. Ďakujem za sledovanie. A... Za lajky, za všechno. A ešte na tou loďkou som...